You're working in Austria. International friend of match. Ich hab Karte. Hier in Spartak Moskau on the first. Let's see. It's not a score. Michale, ahoj. Čau. Narazili jsme na kvalitního soupeře, můžeš zhodnotit zápas a ten dramatický závěr? Tak, narazili jsme podle mě na top kvalitu. Myslím si, že to ti i hráči soupeře prokazovali. Já musím říct, že i přes porážku jsem dneska spokojený s tím, jak to mužstvo pracovalo, jak se kluci prezentovali. Musím říct, že ten výkon byl diametrálně odlišný od toho St. Peltonu a ukazuje se, že pokud jako do toho zápasu stopne koncentrování s odlhováním, tak vypadáme dobře a nemusíme mít obavy. Marek Havlík byl určený na penaltu? Nebyl. A jak jsi viděl ten dramatický závěr? Tak mohli jsme vyrovnat z penalty, no. Mára to neproměnil, tak to se stává. Myslím ty emoce, Míšo. Jo, tam to, tak to k fotbalu patří. Já jsem rád, že kluci nejsou ovce, které prohrávají a jim to jedno. Prostě tohle přece si nechají, jak to říct slušně, to řekne slušně, srát na hlavu. Ne? Tak musíme se rvát o ten výsledek a já jsem rád, že tam to dvě emoce jsou. Aleši, ty máš něco? Tak já si, to byl vrchol přípravy, už říkal jak před odjezdem, že to bude nejkvalitnější soupeř z toho důvodu, že to budeš brát tak trošku jako generálku. To já jsem to nebral úplně jako generálku, protože my jsme ještě celkem dost trénovali, takže jako úplně generálku ne, no další přípravný zápas, další zápas máme sobotu, ale já jsem to bral z toho pohledu, že prostě top kvalita soupeři tě vždycky prostě vysleče do naha a já jsem rád, že tam jako byly chyby, ale že prostě jsme v té konfrontaci s těžkým soupeřem obstali. Říkal, že oproti Peltonu tam byl diametrální rozdíl. Rozebrali jste si ten Peltonu nebo jste přiladili na jinou notu a udělali tlustou čáru? Ale ne, udělali jsme tlustou čáru. Rozebrali jsme to, myslím, že jsme to rozebrali detailně a já jsem rád, že kluci prostě zareagovali úplně tím nejsprávnějším způsobem, jakým se zareagovat má. Já děkuji, Michale, děkuji. Asi za oba a ať se daří, čau. Díky, držte se.
Ahoj Mišo. Ahoj. Krásný úsměv, dramatický zápas, ty zhorešil se zraněním, neproměnili penaltu, dostal z, nevím, dost hloupého góla. Jak bys to celé všechno zhodnotil? Tak dostali jsme stejného góla jako proti St. Peltonu, což je velká škoda. Ale zase na druhou stranu jsme si dokázali, že se dá hrát s každým a že Spartak není nějaká výjimka. Když je to takové evropské mužstvo, tak si myslím, že jsme s nima předvedli vyrovnanou hru. Nakonec jsme mohli remizovat, kdyby jsme proměnili penaltu. A tady to je škoda, no, protože bychom si tady tím zvedli asi sebevědomí trošku víc. Tvůj zdravotní stav na konci zápasu byl... Tak na konci zápasu, to bylo, na konci zápasu to bylo trošku vyhrocené už. Byla tam nějaká potyčka uprostřed a pak tam byl nějaký závar. Teres byla i ty, pravda? Pak tam byl... tak všichni za jedno, jeden za všechny, jak se říká. Jo. Potom tam byl vlastně nějaký závar v poslední minutě před bránou a já jsem šel po balonu, ten hráč, nevím jestli úmyslně, mi chtěl prošlápnout nohu, což se mu povedlo a z toho mám trošku šrám. Michale, doufám, že budeš v pořádku, díky za tvůj čas a opatruj se, hodně zdaru. Díky moc, mějte se.